já jsem Žubrik a dneska do Žubriku z Minecraftu a dneska tady máme další mapu, která se jmenuje The Enderman Heist. Což je v podstatě taková mapa, ve které v podstatě budeme vykrádat Endermany. Jo. Je to divný, jo, já vím, v klidu, jo. Bude to o tom, že v podstatě Endermani mají svoji vlastní mafiánskou prostě skupinu, mají svoji vlastní mafii a v podstatě my tu mafii budeme vykrádat v několika heistech. V podstatě teďko, tady tohoto je momentálně Bedrock edice Minecraftová a v podstatě v té Bedrock edici už zároveň je zahrnuto to, že v nejnovějším updateu bylo přidané to, že vy v podstatě můžete se nově teda skrčovat, jakoby bylo to předělání, to takový to, když podržíte shift, takže se skrčíte, tak to je teďko momentálně nově předělání a je tam nový update, pokud jste si toho teda všimli, v tom, že v podstatě můžete podlízat pod půlblokama, což je teda fakt paráda a oni to přidali do té mapy. Takže vy v podstatě můžete tady podlízat, různě se schovávat před těma endermenama, aby vás neviděli a je to prej hodně těžká mapa, takže se máme rozhodně na co těšit, bude to docela paráda si myslím a budeme vykrádat prostě celkově celou tu mafiánskou endermenskou rodinu, jsem na to hodně zvědavej, nějak by the way, abyste mi věřili s tím updatem, tak čuštěná to. Fakt se ta kamera trošičku posune dolů, vidíte to, když tak dám F5 a čuštěná to. Celá ta kamera prostě se sesune dolů, když podržíte shift. To je fakt velká novinka, protože můžete prostě podlejzat pod těma půlblokama a je to fakt paráda. No, nicméně, ale teďko bychom teda měli tady jít do nějakého tutoriálu, ale ještě předtím, lidi, já doufám, že se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, když to bude, řekněme, 800 lajků, tak z této mapy natočím další díl, protože tato mapa má hodně dílů, nebo hodně těch pokračování, protože v podstatě tady nebude jenom jediný heist, tak si myslím, že bychom právě mohli třeba v dalším videjku natočit ten nějaký ten další heist. Takže mohlo by to být fakt parádní, takže počkejte? Ne, nemůžu to vydržet, já jsem si myslel, že jo. Takže doufám, že se vám bude veliko líbit, když tady bylo 800 lajků, bude to paráda a jdeme se o toho vrhnout. Dáme tady start tutorial, turn your sound on, headphones recommended, to mám a jdem na to. Takže tady bude mít teda nějaký tutoriálek menší. Kde evidentně momentálně teda půjdeme někam, nebo pojedeme někam. Autem. OK. The tutorial. Get to the other end of the warehouse without being seen. OK, dostaň se teda nakonec týhletý... Hey. On mě viděl. OK, mám se dostat teda nakonec tohodle warehouseu, tohle baráku, bez toho aniž by mě teda někdo spotnul, aby mě někdo teda viděl. Takže teďko mi teda viděl Enderman a viděli jste sami, že v podstatě hned mi to vrátilo zpátky. Čuž teda to? Hej! Jo? Prostě mě vidí a portne mi to zpátky, takže já půjdu teďko tady tudy, kde teda mám teda prej použít shift. Jo. Sneak when near Enderman so they don't hear you and don't get too close. Takže oni tím, že budu držet shift, tak on mě neuslyší a zároveň se prej nemáme dostávat co nejblíž k němu, takže paráda. Máme se dát pozor na chodící Endermany, který v podstatě nás můžou hned spotnout, když prostě nás takhle uvidějí. Tak, sakra, viděl mě do hajzlu. To není moc dobrý. Takže teďko si musím dát teda pozor, ok, takže podržíme teďko shift a projdeme to, ok, paráda, teďko on teda projde a pojď, dobrý, cajk a jo, jsem tady, takže máme jít teďko tady nahoru a jít do ventilačky, wow, ok, jo, aha, dobrý, prochází. Co se sakra stalo? Podle mě jsme utekli. Asi jo, předpokládám. No, takže takhle to funguje. V podstatě zajímavý takovýhle nový věci přidali do té mapy a vypadá to fakt parádně, hej. Tak, dostali jsme se teda sem a máme tady teda takovýhle telefonek, což je teda fakt parádní. A co máme dělat? A! Ah, někdo nám volá. Čauko. Hello? John, I've been calling for the past 5 minutes. What kept you so long? Sorry, Speaks. Last heist was tough. That dang skeleton asks more of us every day. Well, in that case, I have some good news and some bad news. Is that so? Call me intrigued, then. What's the situation? Big boss Railbombs came to see me himself this morning. He said one more job for the skeletons and zombies, and he'll consider our debt paid and let us go free. That sounds too good to be true. What's the catch?
Well, as I'm sure you know by now, the only reason the zombies and skeletons have an alliance, let alone tolerate each other, is because they're so scared of the Enderman family. They're finally looking to fight back. And let me guess. We're the ones who have our necks on the line here? Right you are. The target is the Ghost Eye Gem, prized treasure of the Enderman family. And from what I hear, practically impossible to steal. Stealing from mob families is what got us into this mess in the first place. I don't like it any more than you do, but what choice do we have? Look, it's one last job. We get in, we get out, and we retire to somewhere nice and sunny, far away from New Block City. How about that? You in? All right, Speaks. I'm in. Let's do this. Okay. Tak to vypadá hodně zajímavě. Dobře, takže prej teda momentálně tady máme teda nějakou zakázku od nějakého cápka, který teda řeší alianci snad zombíků a skeletonů, že prej proti sobě neutočej. No ale, že prej chtějí ukrát od Endermaní rodiny, od jejich mafiánský rodiny, chtějí ukrát teda nějaký zvláštní drahokam. Ale že je to prej skoro nemožný ho dostat, takže to bude hodně těžký. A jsem na to hodně zvědavý. Takže dobře, máme jít momentálně teda do nějaký místnosti, kde budeme teda plánovat, jak to teda uděláme. Počkej, takže tohle to bude teda planning room, podle mě, ne? Enderman heists, počkej. Introduction is the start, blablabla, jasný, to jsme tady teďko dělali, nebo to já jsem se na to koukal. Dobře, takže tady teda dám begin heist. Zase ten na start je vždycky parádní total. Se mi hrozně líbí teda ty zvuky prostě u toho. The warehouse. Bonus objective, find all free bonus collectibles. This warehouse is their main distribution center for New Block City. They should have a delivery invoice in a manager's office on the second floor. But it's gonna be a little tricky to get there. The warehouse is crawling with enders, so stay low and out of sight. Let's not get caught before we even get started. I know, Speaks. We are professionals, after all. Okay, make your way through the warehouse to the manager's office. Máme se teda dostat do nějaký manager office, nějaký kanceláře, nějakýho manažera. A jsme teda v nějakým teda skladišti. Background, blablabla, jasný, skeleton, blablabla, jasný, nejste, že tak můžete potom pročíst, a to teďko řešit nebudu. Tak jo, půjdeme tudy, prej se to tady teda hemží těma endermenama, takže si prej máme teda dávat pozor na to, že aby nás teda jakože nikdo neviděl, ale teda to tady koukám, zrovna tady žádného endermena teda nevidím. Oh, tamhle cápek, pozor, teď si musím dát pozor. Dobře, takže Enderman nás tady teda neviděl, tam máme dalšího Endermana, který teda chodí. Já jenom teďko nevím, kudy on chodí. Enders have definitely got something big planned. Bought a security for a couple of boxes. Wonder what kind of loot they got inside. Jestli nám má asi třetí pohled. Seems like more than just a couple of boxes to me. Figure of speech. Okej. Hele, lidi, já jsem si teda dal třetí pohled, což si myslím, že bude daleko lepší, protože aspoň uvidíme takhle za roh a podobně. Mohlo by to být daleko jednodušší, si myslím. A tady teda máme pohybujícího se teda Endermana, takže by to tady krásně můžeme takhle obejít. A dobrý, obejdi to. Dobrý, neviděl mě nikdo, paráda. Tak, a co tady můžeme dělat? Tady si teda musíme dostat někam... vůbec to tady nevím, kudy, kam se máme jako dostat, počkej. Enderman to tady furt obchází, to je hrozný. Tamhle máme teda nějakou tu místnost. Sem se mám podle mě dostat. Super, jsme tady. Any idea where that key might be? What am I, a metal detector? All I know is it's normally stored in one of these offices, but there may be a spare hidden in the storage closet. Jo, find a key in the office area to gain access to the rest of the warehouse. Jasně, máme teda získat nějaký klíč, který nám teda to umožní... What the? Do hajzlu. Dobrý, ale máme tady checkpoint, paráda. Umožní nám přístup teda někam do jiných jakoby, dalších místností, což bude paráda. Hele, já půjdu tudy, protože tam teda nesmím projít. To je pěkně jako na prd, počkej. Enderman je tamhle. Možná bychom mohli jít tady tudy. Počkej, pokud tady ten Enderman na mě nebude koukat. Nekouká tady na mě. Tady odsud teda... Tamhle máme nějaký diamant, ty kráso. Počkej. Nej tady Enderman? Ne, nej tady. Ne, dobrý. Paráda. Takže počkej, co tady to je ono, ne? Aha, to je počkej, bonus kolektivu, to je bonus. OK.
Prej mám získat všechny tři bonus collectibly, jo, takže to bude ještě zajímavé, jestli tady vůbec někde budou další dva. Tak dobrý, Enderman mě nevidí. Tady tohle teda musím schválně nějak obejít, jo, protože tohle to bude zajímavý, počkej schválně. Zkusím to, jo. Pomalu, ale jistě, v klídku, neviděl mě. Otevřel jsem si a... OK. Klíč mám, zelený. On it. OK, continue into the warehouse. Máme teda pokračovat dál. A máme použít teda ten zelený klíček, takže já myslím, že už můžu takhle to pustit a půjdeme teda dál. Mám to teda použít tady na tohleto, jo? Paráda. Ne, ještě dál. OK, tak se schválně koukneme tady, co tady na nás čeká. Žádný bonus tady není, což je velká škoda, ale vypadá to luxusně, ty kráso. Hej, neříkejte, že to nevypadá dobře. To je fakt paráda. Tak, co máme tady? To máme další záchodky, o což tady bude Enderman. Ne, nejde Enderman. Nebo Endermanka, ani nic takovýho, škoda. OK, použijeme klíč a odemklo se nám to. Teď potřebujeme fialový klíček. Speaks. The lock on the next door is different than the last ones. Looks like the Ender family increased their security since I got my hands on a floor plan. This seems to happen quite often. You should try doing my job one day. Looks like that double door in front of you has a new lock. I bet they have the key upstairs somewhere. Yo. Takže... Speaks. Oh! I'd like to see you sneaking around in the dead of night one of these days. To see you in the archives, bumbling about, searching for plans and giving directions. Maybe a swap isn't such a good idea. OK. No nicméně, máme teda získat ten fialový klíček momentálně, aby jsme teda mohli jít dál. A to bude celkem podle mě složitý. Hele, máme teda tři collectibly, paráda. Máme teda všechny tři a já jsem spokojený. Dáme, máme teda dalšího Endermana, takže si na to musíme dát teda pozor. Rozhodně se budu muset dostat tamhle, předpokládám. Hele, otevřem si to tady. Klíček tu není. Takže pomaličku, polehoučku, rychle, počkej. Dostaň se sem. Dobroš. Proč tady není ten klíč? Ne? Jo, je tady klíč. Paráda. Make your way back downstairs and use that key to get through the next set of double doors into the warehouse floor. Once you're there, I'll direct you to the manager's office. OK, máme se teda vrátit dolů a pokračovat do manažerovy kanceláře, takže půjdeme tam. To bude tady tohle podle mě. Takže jdeme sem. OK, F5 si dáme. What does that taste like? What am I, a chef? The stuff the skeletons feed me is terrible. I figure whatever it is tastes better than this garbage. Boha, mě furt vidí, hej. Dobře, takže máme se dostat tamhle nahoru. Jenom teda jako nevím, jak se tam mám sakra dostat, ty krása, to ještě bude zajímavý, no. Pojď dál, pojď dál. Ne, on mě viděl zase. Ale no tak. Počkej, tak to oběhni, oběhni to, oběhni to. Dostaň se tam nahoru. Tak, super, rychle. Dobrý, jsem to oběhnul teda nějak extra rychle, nevím, co se sakra se mnou stalo. All right. I'm in. Pozor, je tam. Teď si musím dávat pozor. Wow! Sakra, viděl mě, do háje! A jak to vždycky portne zpátky, ne? To je prostě vtipný, hej? Počkej si... Ah, je tam furt, počkej. Ah, no tak! To je různý! Pomalu, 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 dobrý a jsem tady. Tak, good. Teď máme počítač, ale my chceme jít dál. Máme tady... Vážně mě viděl, děláš si ze mě legraci. Hey. Ale no tak. Musím to snažím bochcat co nejvíc, ty krása, a furt to nejde. Tak, pojď. Držím teďko shift, co to nejvíc jde. A šup. Co tam je? Invoice. I have the invoice. Yeah, to jsme měli získat. Now let's get back to the safe house and figure out our next move. I'll fax it when I get there. Jo. Dobrý.
Wow, ok, já jsem si teďko myslel, že ještě budu muset jít zpátky stejnou cestou a budu se muset nějak tam rychle dostat. Ale díky bohu nemusím. Ok. Dostali jsme se teda zpátky domů. A máme tady nějaký teda důkazy, nebo co jsme prostě potřebovali, že jo? Tady tohleto, to jsou snad nějaký, já nevím, nějaký věci, prostě to je jedno. So I analyzed the invoice and was able to find a location at a ghost eye gym. It was delivered to the end of family mansion 4 weeks ago by an armed convoy and placed in a highly secure EN52 vault. This thing must be seriously valuable. No wonder the zombies and skeletons are dying to steal it. This is gonna be a tough one to crack. The Ender Mansion is the heart of their whole empire. I don't know about you, but I think we need a plan of attack. Running in head first with our pants around our ankles is gonna leave us blind, among other things. It'll take some time to track down the location of the floor plans for the mansion, but until then we can focus on getting past the security systems for the vault. This vault isn't one we can crack by conventional means. It's a model EN52, top-of-the-line security. We need to find out how to break into it without setting off the alarm. Well, it certainly can't be worse than the last safe we tried to crack. Fortunately, we can find a way to bypass the security system by going into the lab where the vault was designed. They store detailed specs there, which we can use to deactivate any alarms we might encounter. So we're breaking into a facility that makes vaults in order to break into a vault. Mm. There's a nice bit of symmetry to that. Once we have the info on the end of the vault and the floor plans to the mansion, we'll be ready to take the gym. We need to move quickly. I'm worried the tensions between the families may be higher than we think. I really don't want to keep the zombies and skellies waiting longer than we have to. Neither do I, Speaks. Let me know when you're ready to get this show on the road. OK, máme teda, teda další úkol. Start your heist into panic room. Máme teda další úkol. Máme teda nějak zjistit, nebo prostě, no, jakoby zjistit, jak se dostat do toho sejfu, který v podstatě právě drží ten drahej drahokam právě, takže musíme podle mě nějak to vymyslet, což jako vůbec teda nevím, jak to vymyslíme, ale dozvíme se to teda v tom dalším heistu. Ale lidi, to když tak uděláme někdy příště v dalším videjku, protože a jelikož já si myslím, že tohle by mohlo být všechno z tohoto dílu dnešního, doufám, že videjko líbilo, povědte lajka. Já si myslím, že asi nakonec stejně z toho natočím další díl, protože mi se tahle hra, nebo ta mapa se sakramensky líbí, takže rozhodně můžete čekat další heist, že natočím, jo? Uvidíte, natočím ho, takže jo? Mějte se a zatím, čus!